Čauko lidi! Pardon za ty divný zvuky, vy jste tam něco dělali? Už jsem tady, já jsem předal to. Je nový video. Čauko lidi, tady je 4. epizoda Roblox. To jezdění lodmi. Takže teďka tady děláme nějaký věci, kterými jsme můžeme dojet. Já nemám vůbec žádný bloky, takže jsem tady dal všechny mý bloky. Ne, nejsou tam všechny, ale mám jich docela málo. A já neumím udělat kostku. No, umím udělat kostku, ale mám na to zase málo bloků. Jedna kostka ti chybí? Ne, že mám málo bloků. Tak jsem udělal nějaký takový... Ne, to, jak se jmenuje, já jsem se teda oběstavil, že mi ani nepůjde to. Co je, Aleši, je to dobrý? Mě už něco napadlo. Hej, mě něco napadlo. Co to? Že já si tady udělám nějakou takovou věž a budu tady nahoře. Teď si představ, že se to převrátí. To je logika, co to bude? Převrátí se to a ty prostě chcípne. Ale tam měl taky nějakou takovou věc a nepřevrátilo se mu nic. No může se převrátit dopředu a může ti to hitovat. No může, ale nemusí. Ty to znáš? Převalí se dopředu? Jo, může, ale nemusí ani. Tohle místo využiju na skla. Lidi, nehejtěte mě za to, co jsem dostala za kravinu. Já to využívám, já si šetřím bloky tím, že tam dávám okna. To je docela logický. Já jsem vymletý člověk. Já jsem si nedal sem motor. Ale šedě na stranu. Hej, vy mi se můžete vyskákat, koukej, Aleši, máš jí pryč. Hej, Aleši, zase nejde slyšet. Jo, dobrý, schodil jsem ho. Ne, Aleši, halo, hluchoni. Tak to tam postav. Sláva. Aleši. Nerozumíme ti. Aleši, co mluvíš? Hej, Zdendo, koukej se nám, jak to výjdu. Sláva, Aleš, tebe nejde vůbec nic rozumět. Halo. Jo, konečně. No, už tě slyšíme. Tebe prostě nejde nic rozumět. Hej, Aleši, koukej, jak tam vyskáču. Aleši, kam jdeš? Koukej, Aleši, koukej. Počkej, já se jim musím něco udělat. Teďka mi tam nějak nejde jít. Koukej, jo, to musím otevřít ty dveře, jo? A vypadni, teď. Ej, to by na jaký straně jsme měli udělat ty bodáky? A nevím. Poznáš. O, to je pěkně vysoká bejska, Zdendo. Kdybyste slyšeli tyhle zvuky, které teď jdou slyšet. Jo. Já slyším. Já to slyším a praskají mi uši. Já už jsem slyšel, tady je táto. Lekl jsi se, jo? A čeho jsi se lekl? Nelekl, já jsem si myslel, že je tady táta. Jo? Ne, já jsem myslel, že už je tady, že to je táta. Lidi, kámo, to video máte pro 5 minut.
Ej, to by pamatuješ na stream? Co? Pamatuješ na svůj ďábelský stream? Zabanovaný. Jo, protože ty tam to byly vulgární nějaký. Prej. Co starý holu? Tam to jsou blbý. Co starý holu? Hej, už jedem? Hej, už jedem? Ne, ještě ne. Zde prvé to, já to nemám ani savený ještě. Ale Prčit. Dopr... Já dělám točky. Aleši. Hej, součky. Počkej, teď mi to došlo, já tohohle mám vlastně 55. To ještě 55 bloků. Tak to je dobrý. Já mám přesně 50 bloků, teďka ještě 22 bloků, 14 bloků, 3, 7, 35 bloků, 8, 6, 2, 3, 1. Já mám tady to by. Hej, já jsem tady úplně namáčklej. Ty moje dveře se bugly. Hej, já už chci jet. No, tak si, já nechci prostě, já nemůžu ještě vůbec. Tak si udělej rychle tu střechu. No, tak já si rychle udělám střechu a můžeme hnedka vyrazit. Kámo, co tady děláš, Aleši? Pořád čumí. Na něco. Jsem zvědavý. Jsem zvědavý, jak to nám staví. Hej, tak čí první lap půjdem vyzkoušet, moji nebo Tobínovu? Mojí. OK, tak já to dostavím, savenu si to a můžeme jet. Já ti něco musím ukázat. Fakt mě to naštvalo. Co tě naštvalo? Tak, na 500 korun, ale ona se to může udělat po 5 minut. Ne. Máma si tady přečetla, že se to má použít do 5 minut, jinak to už není platný. Ale to by co tě naštvalo? A ještě do toho to už je dělat 5 minut určitě. No, to. Hej, kdo mi sem to dal? Aleši? Proč mi to sem dal? Taky jsem nic nedal, co je? Dej to pryč. Už jsem tady. Už jedem, nebo co? To je melon nebo orange. Hej, teďka jedem první u mě, pojďte první u mě. To je extra kyselý. Hej, pojďte, hej, ne, každý půjde ve svý vejšce a Zdendo. Lidi, čekaj. To má bomba. To nic to dej. Nic tam nemám. Takže by to prostě tě má spocený ruce jak prase. Hej kluci, já se dodáte nukleární bonbon. Hej, šel ty huby. Je to ten silný. Ten byla tohle podvádí.
Jo, se to bude hodně. Ale to jsou plítky, to je hnus. Fuj, ale nepřát dáma. Fuj, to je hnus. To pachne. To dvojka, to je strašně. Teďka natáčím jedno. No. Hej, už jedem? Ne, počkej, já to musím uložit. Tak u koho teda začínáme? Hej, ne, každý pojede ve svý běžce. Jo. OK. Jako nechci vám lhát, ale já budu asi první. No. Běžte do bejsky. Běž do svý bejsky. Jo, počkej, tak něco uděláme. Já si šetřím ti 410 coinů, ať mám na tu velkou čestku na Legendary. Jo, to je... A zlato stigma. Zdendo. Já asi pojedu v tomhle. Tohle. Nebo ne, zkusíme tohle, jo? Zkusíme to druhý. Mně se mi to vůbec uložilo. Ty pro mě musíš dát clear on. No, koukejte, jak se to staví. Hej, tak běž do bejsky, Zdendo. Spokojivý docela. Můžeme? No, počkej, vlastně musím ještě udělat interiér. To je jedno. Já si tam musím dát sedačky. Komu? Není to nějaká fashion show. Ale šibej zatím do bejsky. Lidi, jestli vás tohle baví, tak mi dejte najevo lajkem. Nemáte Štěpánose? Zase jeli nikam na den. Hej, už může. Hej, běž do bejsky. Ne. Hej, mi to fakt spadlo. Ne. Prčit. Kluci. Tebe to vrátilo, Stendo. Co ty to prčit? Kamu, a já jsem z toho taky už vypadl. Do prčic. Díči, tak se podívej na mě. Jsem to můžete jít ke mně. Já jsem na čestkách. Já dělám s těmi točky. Já zas prdím točky. Hej, čekej, Zdendo. Ne, škoda. Já jdu zatím stavět. Já. Hej. Ty můžeš tam boko, můžeš se opláchnout. Ty sali jak prase. Hej, já si zapnu moje turbo. Teď mě funguje. To je bomba. Mé nukleární turbo nefunguje. Nukleární bomba. Hej, Aleši, když se podíváš na tu moji bejčku, tak to vypadá nos s očima. Yes, mám tady svůj člun. Já dělám točky močky, já zase prdím močky. Jo, Aleši, vlastně díky tobě, teď mám ty držáky. A nic se mi nestane. Jo, počkej, já jdu na svý trůny. Tak jsem na trůnu. To je kyselý. Čekejte. Ty něco žereš? Jo, extrémně kyselý bonbon. Tady chutná jak blitky. Takže to bomba. Básky. Skibidi toilet vrtí. A do prčit blásky.
Tak dělám, hezky. Hej, Aleši, já mám před sebou 3 věci, které mi opravují věci. Tam je to úplně ničí péčku. Co to je? Zase byly tavrdí prr. Vždycky byly tavrdí. To je elektronika. A moje basement modrá. Teď ještě na to jenom zvyklo, to už to chutná, dobře. Jo, já tam cítím už tak pomenáš. A sama. Já jsem se bugl. Tak jedu. Taky. Co máte, Zdendo? Jo, extrémně pizzový bonbon. Je to fakt extrémně kyselý. Kdybych to potkal, tak by to je strašně taky kyselý. Já nemám podlahu. A já nemám taky podlahu. Že jo, to udělá ta toxická, já si naštěstí, že sedím na trůnu. Do prčícky byli záchod. Ne, zabil mě krokodýl. Mamo, já jedu. Do prčícky byli záchod. Záchod. No, já už nebudu ani. Jsem tady, to můžu jít stavit s sebou. Kamo, já pořádím. Já tomu nevěřím. Jak to děláš? Co je? Co chceš? Už je dávno v troubě. Nevím. Co je v troubě, pizza? No, Vy máte furt pizzu. no, protože jsem včera koupil před to 5. Hej, počkej mě, Zdendo. Ne, ty ke mně. A ti chci ukázat takový secret u mě. Tady u mě vypadá. A já ti... Tam dám krůny. Teď můžete klidně přijít. Ukaži mi. Hej, Zdendo, Když chcete, můžete ke mně přijít. A já ti ukážu takový secret u mě. No, co je? Hej, Zdendo, když byste udělali... OK, pojď za mnou. Ty bedny, jako... Mlč to, Biaši. Což je Aleši? Že co když bychom udělali, že bychom spojili tady ty 2? 3 ne. No 3, jestli by na... No, možná jo. Že bychom to Já co dělám, proč děláte ten písek? Spojujem to. Jo, to by šlo. To by šlo, já to můžu udělat dveře. No musíme to, ne, že to spojíme, to by. Ale tady musíš udělat i cestičku se stěnama. A to Alešovo se vlastně nemusí vůbec ničit. To je jenom tady zepředu. Já bych to nemohl dělat, tady můžu... Ne, Aleši, co děláš? Ach jo, vy kluci prostě neumíte dělat rovný cesty. Jako u Tobyho to chápu, ale u Aleše. Ale chudák můj barák se to má úplně proděravit. Ale že musíš pokračovat. Počkej, med bude tady. Nenič ten med, jo? Nenič ho! Dobrý, už mám takovou cestu. No ale ty to tady dodělej a takhle to dej rovně, jo? Mám to spojit to, jestli tak dobře chápu. Ne. No takhle, ne, dej to pryč, tak k ničemu děláte. Ty musíš ještě to prodloužit.
Musím takhle, OK. Takhle. Tady to zatočí ke mně do dveří. No a ty jsi to taky nepochopil, no tak jsi dobrý. To by vymaž všechny ty bloky. A prostě musíš udělat čáru, jak? Taky chodníky jsou takový prostě. Však tady je. No ale kde máš stěny? K čemu stěny? Já už To by nemám. takhle pojede a prostě bude takhle padat, jo? Ale já nemám už bloky. Tam bych měl ještě to turbo, že už bych ho někomu dal. Co? Vlastně turbo musí být uprostřed tady. Že jo? Jo, prostě udělej rovnou cestu. Ano, dobře to děláš. Já to nechápu, já jsem vždycky zvuku. Už jsem od tvýho do... No tak ještě, jestli máš nějaký bloky, tak můžeš to. Ještě 33. Já s ní to jdu ještě otevřít nějaký bloky. Něco mi to dá, OK. Ještě 2 tu. OK. Dobrý, ale už nemusíš dávat. Hej, a tady udějte ty stěny, já nemám už bloky. To by tak nemůžeš udělat takovou vibrovatou tu, vygumuj to všechno. No dám prosím tě místo tebe. I kamu máš tam ty vůbec? Tu? No, aspoň něco. A tady u tebe se bude muset vždycky vyskočit, to by. Ne. Jde. Takže podívej, jak musím udělat tu cestu. Kámo, proč to tady dáváš? Upni! Tak si mi... Taky ti do toho budu chodit. Tak zde já už mám cestu po Pračkovu. Já už to máš, OK. Já už, ale pozor, dveří. Já jsem to vymyslela. Vydáš to? OK. Tak to spojte. Máš ještě bloky? Mám. Jo, tak počkej, vy potřebuji všechny. Kluci, já mám ještě jedno torpédo. Dej mi to prosím na pejsku. To bude u mě. Aby jsme byli turbo rychlí, protože já jsem uprostřed. A co když se to od sebe rozpadne vlastně? No to je jedno, tak tohle si všichni uložíme potom. Ale odstraň tohle, prosím tě. Ale to jako cesta, aby jsme nespadli. Ale kámo, já nemám... A teď já nechci utrácet jakože 100 goldů. A Julo se... Ale kámo, já jsem úplně vymletý, já tenhle domeček vlastně už mám uložený. No, ale že musíš dostávat ty. Počkej, já si otevřu bednu. I kluci, otevřete si všichni bednu, ať máme ještě. Ne. Já si chci šet si na tu legendary čestku. Taky. Já už mám skoro 200 coinů. Hej kámo, tak spojte to, ne? No jak, když nemáme bloky? Jo, já jsem našel kámo, yes.
Já jsem tady vymazal nějaký čestky, tak je sem položím. Jo, počkej, já mám vlastně čestky. Ano. Já jsem zapomněl. Počkej, to odstraň to, já už mám. Okay. Nebudem to dělat z čestek. Smolím tohle. A já myslím, že budu mít možná nějaký bločky. Počkej, to bej. Jak mě to udělat? Já tady dala takový admínky. To je chytrý. Tak. Tak teď si to saveněte. Jo, jde? Save, hotovo, mám to savenutý. Já už to dávno mám savenutý. Tady. A může blok. Takže kluci, ke komu jdem? Ke Zdenkovi, on tam má turbíny. Pojď, Aleši. Čekám, otevřu. Můžete. Otevřete. Já jsem zapomněl na něco. Hej, přidej sem třetí trůn. Hej, přidej sem třetí trůn. Počkej, proč máme jenom jedno turbo? Jo, aha, já mám jenom jednu stále. Aha, já jsem ho odstranil, já jsem ho mohl. Tak, sedíte? Jo. Jedem. Tak jdem na to. Dobrý. Ty vole. Alešova pejska se rozpadla, G. Kámo, Zdeňku. Hej, tak asi půjdem znovu, ne? Hej, tak pojďme ve Zdeňku. Já už tam to turbo fakt dávat nebudu. Hej, já už... Dáme tam radši ventilátory. Já si dávám reset charakter. Taky, počkejte, já to spolu kluci. A pojedeme jen ve Zdenkovou bejsce. Už se to staví. To je jenom tohle. Počkej to by. Počkej, jestli to je jen to moje. Říkám, to je jen to moje. To se neuložilo správně. Hej, kamo, otevřeš mi? Otevřete mi! Dobrý, kluci, ono se to staví. Hej, už moje se tak staví. Otevřete! Dobrý, takže ono se to naštěstí, takže ono to bude fungovat. Otevřete mi, já jsem už Zdendy. Počkej, a co to tvoje to by? No, já jsem u tebe, otevřete mi. No, Zdenko, to. Jo, Zdenko, to dali. Takže i to by ho teď pojede, možná. Počkej. Ne. Čekaj, já to tady dám. Jestli je to ono. Yes! No ale mohlo by se to. Yes, kluci! Počkej. No tak to bylo, co tam bude asi moc dávat. Ale ne, čekejte, ještě nic nedějte, já to tady musím poupravit. No to je jedno, nech to bejt, pojďte nasednout ke mně a jedem. Ne, ještě ne. Tak počujte, Jo. teď někam. Já jdu na trůn. OK, tak já jdu. Já jí tak buďte na trůně. OK, Aleši, pojď. Aleši, to je moje místo. To je moje místo. Aleši, pojď na trůn. Čekejte, hej, Uvidíme, ještě. jestli to motor dělá. Může postavit se motor a uvidíme, jestli to dá. Tak zavíráme se. Aleši, dej ten launch. Jdem na to. Jo, to funguje. Dovky byly záchodu. Kámo. To by byla pejska trošku odletěla. Ale můžete koukat oknama, ty byste. Je ten motor to nedává. Nedává? Jo, Podívejte se na to. Co je spojený a jeden tam a proti tomu to dává. To si jako děláš sám. Máš ty k mý bejsce? nějak pomalý, ne? Dej turbo, Zdendo. No podívej se na ten motor. Ne.
Já jsem to odstranil, aby jsme nikam už neodlítali. Kámo, ale takhle jsme extrémně pomalí. A co, když jsme pomalí, tak je to víc bezpečný. A tam moje pejska vzadu. Otevři ty dveře. Emotion na damage. A vpravo je Alešova. Co jestli chcete, můžeme vystoupit. Co? Já bych to do toho nedoporučoval. Aleši, čau. Já bych to neskakuje. Aleši, spadl se asi, no. Jako se jestli chcete, tak spadnete. Ne, já jsem u Aleše za chvíli. Tak je... Vidíš? Já jsem u Aleše. Co? Tak uvidíme, čí bejstka to vydrží. Uvidíme. 7. místo s korunkou se Zdendou. My jsme si dali jedno kolo, pak jsme šli do